Všichni přejeme Romanu Vojtkovi, aby dosednul na trůn jako král popu Michael Jackson. Děkuji. Jako Michael Jackson! Tak myslím, že názor sálu a poroty je poměrně jasný. Zeptal bych se asi na první dojmy, ale asi mám chvilku počkat, asi ještě chvilku, že jo? Jasně, rozumím, rozumím. Ivo, chtěla bys k tomu něco říct? Ano. Řekni nám. Tohle bylo podle mě úplně jako jedno z nejlepších vystoupení ve všech dvou řadách. Děkuji. Show Tvoje tvář má známý hlas. Jo. Ono, lidi si z toho dělají srandu, ale ono vlastně ten Michael Jackson, to, co si, jako se mu lidi smějou, tak to se projeví podle mě právě v tom tanci, že ten člověk, co ho, jako, ho má imitovat, tam musí být trošku ženská, trošku chlap, trošku běloch, trošku černoch a dá to všechno dohromady. No, myslím, že to tam máš, Romane. Velká pochvala, tak teď ty, Janku.
Hele, já když jsi to tady minulý týden jako vylosoval, jo, tak jsem si říkal, no tě Bůh teda. Protože jako z mýho pohledu se už nedá jako vylosovat nic těžšího. Protože jako tohle je absolutní top, prostě tančení, zpívání, to, jak je ten klip udělaný. Já kdybych tohleto dostal, tak prostě požádám o azyl v Azerbajdžánu. Vážně. A udělal jsi to tak, že jsme tady všichni jsme vyskočili a stoupili jsme si, bylo to super. Jak za zpívaný, tak za tančení. Fakt klobouk dolů. Dej si klobouk dolů. Nemůžu. Nemůže. Přišpendlenej. A teď už ten z nás, který by azyl v Azerbajdžánu dostal určitě. Já ho nepotřebuju. Ale k vystoupení. To, co jste tady s tou svojí crew předvedli, bylo famózní. Já, když jsem se unavil tamhle u B2B, nebo jak se to jmenuje, tak u tebe jsem se úplně strhal u toho vystoupení. Nádherné to bylo. Děkujeme. Děkuju. Úžasný. Takovým vlastně neoficiálním motem minulého dílu se stala věta Kolik stojí ryba z písničky Skútrů, kterou zpívala Markéta Procházková. Dneska myslím si, že máme jasný moto tohoto dílu. Anča, seš v pohodě? Z téhleté tvé písně. Ty jsi do té písně víc proniknul, ona není úplně v pohodě, že jo, Anča? Anča není úplně v pohodě, protože má jisté trable s jistým mužem, který ohrožuje. Ano. Ale to samozřejmě z toho, jak to ten Michael nebo já pregnantně vykusujeme, ten text zná si každý. Ano, samozřejmě. Ňaňuky. Jako, kdo rozhodně byl v pohodě, si byl ty. Jak se cítíš teď? Už dejcháš? Hele, teď už dejchám, já jsem měl největší strach, nebo strach je špatný, respekt samozřejmě. Obrovský respekt jednak před Hankou Holišovou, abych se vrátil kontinuálně v čase, protože její Michael byl skvělý. Bylo nádherný číslo. A pak samozřejmě před králem, protože proto je král popu, protože byl jediný a uměl to prostě nejlíp. Takže je to blbý, bál jsem se, že upadnu nebo něco zapomenu, ale nic jsem si nezlomil, jsem šťastný. Král tě ohlíží. Jsi úžasný. Roman Vojtek jako Hanka Holišová, teda pardon, Michael Jackson. Love you. Ovka je tvoje. Více videí zdarma na novaplus.cz.